supposed to be editing. Oh, fuck, what? Did you say muffin? The fuck? What happened? Supposed to be editing. What time is it, babe? I don't know. Oh, fuck. Martina, cabrón. Martina, cabrón, si me edito, vas a volar. Babe, we need some energy drink. Could you get some? Čus kamarádi, tady další video, konečně show day, soutěžní den, doufám, že vyhraju. Tak kamarádi, určitě vás zajímá, co všechno si potřebuji vzít na takový soutěžní den, jo? Takže já jsem si tady vzal příklad s Amy a vzal jsem si kufr, jo? Většinou toho tolik nemám, ale tentokrát chci být ready, takže máme tady polštář, kdybych se potřeboval prospat trošku, lehnout si, odpočívat nebo tak. Deku, do semifinále potřebuji dvě jídla, koukněte kam, kolik tam je rejže. Máme strašně moc rejže, strašně moc brambor, trošičku kuře jenom. Tady máme, tady to projímadlo, to nepotřebuju už, ale je to švestkový přírodní projímadlo prostě. Jelení lůj, trošku voňavku si na sebe dát nemůžu, můžu si dát na oblečení. Když si dáš na tu barvu, tak ji zničí tu barvu. Hodinu předtím, než vyjdu na stage, nebo když se to bude protahovat nebo tak, tak budu přikusovat rice cakey. S každým jídlem vypiju tady tu jednu vodu. 240 ml vypiju s každým jídlem, jo. A mezi jídlama a tak prostě budu popíjet tady ty vodičky. Máme tady, kdyby náhodou mě pálila žáha, tak si to beru sebou. Vždycky je lepší připravený, než nebýt připravený. Mandlový máslo. Nechceš ho moc, ale chceš ho trošku, protože když ho dáš moc, tak on ti zpomalí to, jak ty sacharidy jdou do svalů. Ale když si dáš trošku, tak ti trošku zlepší tu prostě to prostředí v žaludku, protože jsi zvyklý jíst tuky, bílkoviny, proto tam trošku masa, trošku tuku a hodně sacharidů, protože jsi toho zvyklý jíst všechno, aspoň teda moje. Tak, sůl, mám odváženou na dnešek sůl, zase 6 gramů jako každý den. Mám tady na vlasy produkt, to si taky musím udělat. Tak, máme tady Good Vibes, kdyby náhodou potřeboval jsem něco si utřít. Mám tady prášek pro děti, jak jsem říkal, baby powder, kdyby náhodou měl nějakou vyrážku nebo tak. Expel, to je ten přírodní diuretikum. Mám tady Pedialyte, po soutěži, do své hned narvu hrozně moc. Tady toho, to je, má to potasium, chloride, sodium, prostě všechny věci, co potřebuješ, když jsi dehydratovaný, jo? To jsou moje soutěžní plavky. Jenom si zčeku, že tam mám číslo tam mám, super, to je důležitý. Moje číslo mimochodem, to už možná víte, 891. Mám tady mikinu, zuba, jeden ručník, nabitou powerbanku, abych mohl vám to streamovat a tak. Mám tady sluchátka, mám tady kafe, který budu popíjet celý den, jo? No mají od Starbucksu prostě bez cukru, bez ničeho, jenom kafe. Teď mi přišla zpráva, hele, tady mají takovou super věc v Americe na tady soutěži, to je hrozně dobrá organizace. Posílej zprávy, Men's Physique. We start prejudging today with Classic Physique 60, alerts will come at the start, blablabla. Takže oni nám píšou zprávy, kdo zrovna jde na stage, takže já můžu jenom čekat na to, až mi řeknou, hele, Men's Physique půjde za půl hoďky a jdem tam, odsoutěžíme, jdem domů, kde se jíst, jo? Nebo tak, takže, ale já musím tam jít teď ráno, aby mi dostříkl ještě barvu a pak soutěži budu až někdy odpoledne dneska, no. Takže bude to pořád čekání, prodlužování a takový, což nemám rád, ale to přežijem, hele, kamarádi, to přežijem. Tak jo, to je všechno, co si beru sebou, zbalím to, jdeme nastříkat barvu, ukážu vám, jak to vypadá. Ještě Amy mi musí udělat účest, babe, you gotta do my haircut. Oh. Kamarádi, ve včerejším videu jsem vás zeptal, abyste mi řekli, co mám jíst po soutěži, takže schválně teď si to budu číst, tam až budu čekat na stage, tak si to budu číst. Dneska se dozvíme, jestli vyhraju, jak se umístím, jak dopadnu. Takže kamarádi, už teď jsem vítěz, víte proč? Že jsem v nejlepší formě svého života. Mám nejlepší formu života, to znamená, jsem vítěz prostě. To neznamená, že tam nejdu prostě prohrát, ale jdu tam stejně vyhrát, ale už teď jsem vyhrál, protože to je ten cíl, kamarádi. To je ten cíl, přebít sám sebe, prostě být lepší než ty. Jsou ty prostě různý věci, které ti budou limitovat, genetika, jo, prostě kde žiješ nebo tak, ale sám sebe vždycky můžeš překonat, jo. Like I beat myself, like I'm very special in my life. Yeah. Did you do a first nation? No.
tak to pána stříkaný kamarádi, jsem ready. Like, I'm having so much fun. Yeah. Yeah, it's like, I don't know, it's like, I got just way of energy. But I gotta go eat. Okay, yeah. Jdeme se najíst, kamarádi. Kamil. Nice to meet you. Jdeme se jíst, kamarádi, konečně tam ládovat ty sacharidy. Jdeme tam prostě všechno do svalu, kámo. Já mám tam sůl, brambory, rejži a trošku masa, to je všechno. Takže kamarádi, říkal jsem vám na Instagramu, že jednou z vás si vyberu, kdo shareoval tady to video na Facebooku nebo na Instagramu. A vybral jsem si Martina Svobodu Fitness, díky kamaráde, že jsi mi to sdílel to video. A sdílejte tady to další video, já to udělám to samý, takže vyberu si jednoho člověka, tak mu udělám shoutout a vyzvednu jeho Instagram, udělám mu shoutout na Insta Stories. Takže kámo, sdílej moje video. Tak za dvě hoďky to začne. Pořád. Tam narvím ty sacharidy. Takže kamarádi, další jídlo. Tentokrát jsem nedal mandlový máslo, protože chci, aby ty sacharidy šly rychleji do těch svalů, že to mandlový máslo trochu zpomalí zažívání. Po tomhle jídle budem čekat, to bude asi tak 2-3 hodiny, takže až budu mít hlad nebo prostě budu třeba hodinu přestěží, jak jsem rice cakey, tady Karel mi mluví, že jsou mají trochu cukru taky. A na to mám trošku medu. A popijím normálně vodu prostě, tady ty si popijím si kafe, abych byl prostě v pohodě. A užívám si to tady, no, prostě to sranda, scháním lidi, dneska bude party, dneska bude velká party po tomhle s tom. A už jsem našel nějaký super lidi tady, prostě, kteří mě baví, kteří jsou fakt jako zábavný a uděláme nějakou skupinu a budeme ven někam, uvidíme, jestli budou teda, jestli budou v pohodě po té soutěži, dáme si nějaký pivo, drink dva, bude sranda. Babe, what drink are you gonna get? I don't know, I'm gonna see if they've got like light lemonade and I'll probably do like vodka light lemonade. Takže nějaký lehké, no nebudeme, nejsme magoři, takže nebudeme pít hodně, ale trošku si dáme prostě alkoholu a samozřejmě nějaký jídlo, no, když já hlad nemám, já se beru volí jídlo. Takže kamarádi, 4 měsíce, tvrdý diety, kolikrát jsem málem omdlel, kolikrát jsem nevyšel skoro do schodu, Amy kolikrát málem omdlela, nevyšla do schodu, prostě 4 měsíce tvrdý diety, předtím prostě celou zimu tvrdýho žraní, musel jsem žrát, abych nabral prostě svaly, proto mám teď 100 kilo prostě i tady, když jsem vyrýsovaný. A předtím 9 let trénování, 9 let už trénuju, kam chodím do posilovny, prostě zeptej se kohokoliv mých kamarádů ze střední a tak, prostě já jsem si vždycky se utahal jídlo, trénoval jsem prostě, vždycky jsem byl prostě, já jsem takhle focus, prostě jsem zaměřený na něco a vždycky jsem to kámo udělal. A když se něco za něčím jdu, tak prostě za tím jdu, dokud to nebudu mít, jo. A takhle to vždycky se mnou bylo prostě a tak to může být s tebou, nemusíš být ten, co všechno vzdá. Nemusíš být, můžeš se změnit kámo, nemusíš takový být, prostě klidně teď se změň a běž teď do té poslovny, udělej teď ten dřep tady, udělej tady 10 kliků na zemi. Když koukáš na to video tohle, celý video kámo dělej dřepy, můžeš si změnit život hned, potřebuješ prostě jenom, aby ti někdo do toho kopnul prostě. Nejlíp, sám když se to kopneš, prostě sám se rozhodneš, to je dost, změním svůj život, přestanu kouřit prostě, přestanu chlastat, jo. A to neznamená, že musíš být prostě úplná na ninga, nesmíš nic dělat. Užívej života, ale s mírou všechno, jo. Takže já jsem do tohohle z toho dal úplně všechno, kamarádi. Jestli to nevyjde, tak je to v pohodě, protože já vím, že jsem do toho všechno. Vypadám líp než minule prostě. Ten pocit, když víš, že jsi do něčeho dal všechno a stejně to nevyšlo, je prostě super. Když dáš ten pocit, že jsi do toho nedal všechno a nevyšlo to, to je na hovno. Prostě jak si říkáš, to mohl jsem udělat tohle, mohl jsem udělat tohle. Já jsem do toho dal všechno. Prostě všechno svoje úsilí. A ty to můžeš udělat taky, jako si to s čímkoliv, se vztahama, s penězma, s rodinou, s prací, můžeš kámo, můžeš prostě změnit svůj život, vždycky můžeš být ten vítěz. Já za hodinu půjdu na stage, jenom se semele za 1 minutu, to je takový to kouzlo, i to divný tady toho sportu, kdy prostě se připravuješ roky tvrdý práce, odříkání, musíš zanedbávat věci v životě a pak se všechno semele za 1 minutu, jo. I když já se snažím prostě, abych svůj život, abych dělal prostě surfuju, snowboarduju, prostě mám pěknou přítelkyni a tak, nejsem jenom kulturistika, váhy, bum, bum.
To nejsem já prostě. Já si užívám života a teď po tady těch třech soutěží popravdě se těším, až jo, zahodím všechno sypání, zahodím všechny suplementy, nechám si třeba multivitamín a libý tuk, začnu jíst zdravě a rozumně, větší variety a pořád budu zkoušet věci, protože mě to baví a budu zkoušet třeba veganství, zkusím keto diet, zkusím tohle, jenom abych vyzkoušel, jak se to celé tělo cítí, přitom prostě to mě baví, zkoušet věci se svým tělem prostě. A co ti řeknu nakonec, kámo, teď se do toho dokopej a změň to, přestaň kouřit, teď hned, kámo, jestli máš cigarety někde kolem sebe, má je vem, rozmačkej, zahodě. Jestli chceš začít cvičit, teď hned začni dělat dřepy u tady toho videa. Chceš mi věcí ruce, hned tady začni dělat, vole, zvedat matonku nebo nějakou činku, prostě teď hned. Když nezačneš teď, tak nezačneš nikdy. Teď je ten čas, kdy začít, teď hned. Jedno, jestli je půlnoc nebo 7 ráno. Teď hned začni, kámo, a začni to dělat. Jo? Ať už jenom symbolicky prostě. Chceš si zlepšit stravu, jdi dolů a uvaž si podělaný kuře nebo vajíčka. Teď hned. Teď hned. Čus, kamarádi. Kamil to dneska úplně brutálně nandá. Všichni držíme palce. Dík. Tak jo, kamarádi, no, jsme potestovali, jestli to funguje. Asi tak za hoďku a půl na stage. Tohle je moje tajemství, jo. Mám tady med, rice cakey, takže hodinku předtím, než půjdu na stage, cca, je to těžký odhadovat, ale hodinku cca předtím, než půjdu na stage, tak si mám jeden rice cake, jeden rýžový chlebíček, nebo dva, a dám si na to med. Pak třeba 5 minut předtím, než půjdu na stage, nebo minutu předtím, přesně než vylezu na stage, tak si vypiju tady ten jeden medíček malej a měli jsou myšky. Amy, What do you think about bodybuilding shows, huh? Well, I mean, if you're not in it, it's not the most exciting thing. Tak kamarádi, tohle je Pittsburgh, je překvapil mě, jak je pěkný, koukněte na to. Jste jako i skyline, tomu se říká skyline, když máte ty mrakodrapy. Řeka, tam je to fontána, parníky starý, je to tady super, kamarádi. Jsou trošku na pumpu, dobrý je, kámo, hejbat se přes ten den, hejbat se prostě, dělat něco, občas lidi jenom spějí a tak, pak přijdou na stage s takový prostě vodový soft, potřebuje pořád se hejbat, tam pumpovat nějakou krev, pořád by furt to tělo fungovalo, jo? Tak, jak vypadáš nejlíp normálně třeba v posilovně doma, tak chceš vypadat tady, jo? Když třeba máš cheat day, vypadáš nejlepší formu, máš po cheat day, tak udělej úplně to samý a budeš vypadat dobře, ne? Proč bys dělal něco magického prostě těsně před soutěží, aby se vypadal nějak jinak, než máš vypadat, když víš, co funguje pro tvoje tělo prostě. Takže celý den já se hejbu, protože já vím, že mi to baví, musím být šťastný, protože kámo, já se tady užívám tak strašně, poznal jsem tolik lidí závodníků tady, je to tady prostě super. Takže, jdem na to. Tam si jeden rice cake, koněte na něj karamelový, abych věděl, co mi to udělá s tělem, jo, jestli prostě žaludek v pohodě, všechno v pohodě. Ještě to trvá vypadat tak ještě hoďku a něco. Voda super prostě, nic se nedrží. Karamelový rice cake, kamarádi, jsem neměl tak dobře. Tady máme takovou značku, jmenuje se Quaker. Maybe an hour? Hour? I think I'll go in an hour. I'm D. You D? I think so. Because the men's physique open is the biggest one, so it's gonna take the longest out of all of those, you know? We travel, like, we don't have a place. Like, right now we live in Pittsburgh. Yeah. Takže kamarádi, druhý rice cake, dnešek a... Já tam byl trošku cukru, trošičku jo, v těch rice cakech. Mě to úplně totálně dává energie, protože já jsem neměl jako rychlý cukr tak strašně dlouho, víš, jak furt jenom rýži, brambory a tak, takže jsem si jenom trošku cukru a je to ta bomba. Prostě ne, kamarádi, jenom se hejbu, snažím se krev, aby zůstala prostě v těch správných místech. Kámo, tělo je takový prostě vědecký. To je pár rocket science, prostě vymyslet to tak, aby si nevíš přesně, kdy budeš na stage, aby si přesně v tu dobu vypadal nejlíp, nejnapumpovanější, prostě nejvyrýsovanější, aby si měl pas prostě dobrý, aby tam nebylo jídlo v pase, aby voda se nedržel, je to tak těžký tady ten sport, kamarádi, si nedokážete představit. So you don't know what you do. Closing in, just remember where we're going, and remember where we've been. We can't breathe on
it's pouring.